Dobrý den, vítám zájemce o matematiku. Když člověk studuje matematiku už na vyšší úrovni než na základní nebo na střední škole, tak se mu hodí mít po ruce nějaké sofistikovanější počítadlo než kalkulačku, nějaké počítadlo, které umí derivovat, integrovat, pracovat s maticemi, počítat determinanty, vlastní hodnoty, řešit diferenciální rovnice. Tak tomu se budu věnovat v tom dnešním, věřím, že kratičkém povídání. Na výpočet derivací integrálů jsou nějaké jednorázové aplikace v mobilním telefonu, který v ideálním případě rozpozná zadání ve formě integrálu a prezentuje výsledek. Pokud vám takové aplikace nefungují spolehlivě nebo nefungují vůbec, tak tady mám tři takové základní rady. Ta první je použít Wolfram Alpha, což je taková obdoba Google, ale pro matematické příklady. Pokud bychom třeba chtěli modelovat teplotu v místnosti, kde se přestalo topit a ta teplota se snižuje rychlostí minus žádná celá jedna krát exponenciální funkce argumentu 1/7 krát čas, tak to je takový typický příklad. Máme vlastně zadanou rychlost a potřebujeme mít tu původní funkci, to znamená, máme zadanou derivaci a potřebujeme tu původní funkci, jinými slovy musíme integrovat, tak napíšeme anglický příkaz pro integrování a tu funkci a budeme doufat, že ten program pochopí, že naše proměnná je t a že chceme integrovat neurčitým integrálem přes proměnnou t. A vidíme, že to tak opravdu dopadlo. Taky vidíme, jaká bude teda ta primitivní funkce, je daná jednoznačně až na aditivní konstantu a vidíme, jaký je průběh od tohoto bodu, bude teplota exponenciálně klesat. Program dokonce umí řešit diferenciální rovnice, například pokud máme diferenciální rovnici vytékání ropy z děravého tankeru, kde se ropa šíří v kruhu a rychlost, jakou roste poloměr kruhu, je nepřímo úměrná druhé mocnině poloměru, příklad, který máme ve cvičeních, tak tady je zadaná derivace, tady je zadaná pravá strana té diferenciální rovnice, příkaz solve znamená anglicky vyřeš rovnici a uvidíme, jestli se dočkáme výsledku. Dočkali. Tady je ta diferenciální rovnice přepsána do tvaru, tak jak ji rozumí ten program. Dostali jsme informaci, že se jedná o diferenciální rovnici se separovanými proměnnými a tady je prezentováno řešení v několika různých ekvivalentních formách. Vzhledem k tomu, že ten program Wolfram Alpha má takové jednoduché rozhraní, tak se hodí jenom na jednoduché výpočty. Pro něco složitějšího už bychom měli rádi plnohodnotný program. Jedním z takových plnohodnotných programů je program Maxima, protože slovíčko Maxima se špatně googlí, tak my budeme hledat jeho grafickou nadstavbu, s kterou se také líp pracuje, VX Maxima, dvojité VX Maxima. Já ten odkaz třeba dám zase do popisku videa. A to je systém počítačové algebry, který je volně šiřitelný a relativně malý, to znamená, když si ho stáhnete a nainstalujete, tak se nemusíte bát, že si zaneřádíte počítač nějakým balastem a je to program, který umožňuje derivovat, integrovat, kreslit grafy funkcí, pracovat s maticemi, prostě všechno to, co potřebujeme v předmětech matematika a aplikovaná matematika. Ten program běží na v podstatě libovolném operačním systému, takže já tady ukážu, jak to mám na Linuxu a už jsem si nějaký příklady předpřipravil. Tak předpřipravil jsem si příklady, které mám tady v pravé půlce obrazovky. Podle x bych chtěl zderivovat tady tuto funkci, vidíme, že už to je taková složitější funkce, která obsahuje nějaké parametry. Potom bych chtěl třeba vypočítat integrál z funkce e na a krát t, kde explicitně chci říct, že to a je parametr a t je proměnná. Využiju to na stejný integrál, jaký jsem před chvíličkou ukazoval v tom Wolframu Alpha.
Když bych chtěl určitý integrál, tak taky mám možností a tady zkusím vyřešit tu stejnou rovnici, kterou jsme viděli v tom programu alfa. Na rozdíl od toho Wolframu alfa už je tady potřeba znát nějaké příkazy. Pro derivování je to příkaz div, abych nemusel opisovat tady k tu poměrně dlouhou funkci, tak na ten předchozí výsledek se můžu odkázat procentem. Takže tady tu funkci mám zderivovanou. Integrál z funkce e na a krát t se počítá příkazem integrate a druhým parametrem je proměna, podle které integruju. Takže tady to máme s nějakýma konkrétníma hodnotama. Tady počítáme určitý integrál, vidíme nějaké varování, které je způsobeno tím, že programy obecně mají problémy při počítání s desetinnými čísly a proto ty programy, které k tomu matematickému počítání přistupují vážně a snaží se co nejvíc eliminovat riziko, že by ten výsledek mohl být zavádějící, tak se snaží desetinná čísla nahrazovat zlomky. Tak teď si toho všímat nemusíme, možná pro zájemce si můžete přečíst, když si ten program nainstalujete, abyste teda opravdu viděli tu chybovou hlášku. Takže ten důvod je ten, že číslo jedna desetina, které je pro nás pěkné, jednoduché, stačí desetkrát k sobě přičíst jednu desetinu a máme jedničku, tak ve dvojkové soustavě dopadne mnohem hůř. A dvojková soustava je právě ta soustava, s kterou pracují počítače. Tady mám nějaké možnosti, jak si ten předchozí výsledek upravit, pokud bych do toho chtěl nějakým způsobem víc vidět, třeba se mně nelíbí ta závorka, tak si to můžeme upravit do tohoto tvaru, ale tady se to zase taky úplně nepovedlo, tak ještě bych si ty závorky třeba roznásobil a máme ten předchozí výsledek, tento upravený. No a nakonec do proměnné rovnice si uložím diferenciální rovnici, derivace r podle t je k lomeno r na druhou a tady vyřeším. Takže to je ukázka programu Maxima. Máte tady systém menu, kde můžete si naklikat, že chcete řešit rovnici, že chcete řešit diferenciální rovnici, že chcete zadat matici, že chcete hledat inverzní matici nebo determinant vlastní hodnoty, vlastní vektory, že chcete transponovat matici a z matematické analýzy, integrování, derivování. To je asi pro nás takto nejzajímavější. No a potom kreslení grafu funkcí ve 2D, ve 3D. A tady jsou různé možnosti úpravy, rozklad na součin, roznásobování závorek, potom různé manipulace s logaritmy, různé manipulace s trigonometrickými funkcemi a tak dál. V podstatě skoro všechno si tady člověk může naklikat v menu a potom se podívá, jaké příkazy byly použity při tom řešení. No a poslední, pro mě nejoblíbenější, protože se dá vygenerovat odkaz, který se dá potom šířit přes diskuzní fóra nebo přes mail, je systém počítačové algebry Sage. Já to používám v rozhraní, které nepotřebuje žádnou instalaci na lokální počítač. A výhoda je, že tady se používá moderní programovací jazyk Python. Maxima pochází vlastně, je psaná od roku někdy 1968, to znamená, že ty její kořeny sahají do dob, kdy se používaly hodně prehistorické programovací jazyky, takže většina nebo velká část programu Maxima je v programovacím jazyce Lisp a z toho taky vyplývá poněkud někdy neobvyklá syntaxe příkazů. Ale jsou
i na program Maxima, i na program Sage, bakalářky, diplomky na různých úrovních, které popisují práci s těmito programy, takže můžete si v případě zájmu další informace dohledat nebo se zeptat mě třeba prostřednictvím Teams. Drobná nevýhoda toho programu Sage je, že všechny proměnné jiné než X si musíte explicitně nadefinovat. To znamená, s X můžu pracovat a pokud chci pracovat ještě s proměnou nebo s parametrem N, S0, alfa, beta, tak si musím nadeklarovat, to je ten první řádek. Tady si nadefinuju funkci, která mě třeba může zajímat. Můžeme si ji potom taky zobrazit, jak vypadá. A tady si hezky zobrazím derivaci té funkce. No a když kliknu na Evaluate anebo Shift Enter, klávesová zkratka, tak musíme tady opravit to proměnou. Já jsem tam omylem měl tečko a to nebylo deklarované. A tady vidím funkci, která každému x přiřadí tady tuto hodnotu a tady je derivace té funkce. Ještě můžeme zkusit třeba přidat integrál, to znamená, přidáme další řádek show integrate fx podle x a když klikneme na vyhodnocení, tak tady vidíme funkci, derivaci a integrál. Výpočty v tom programu Sage já dodávám k těm svým prezentacím, které používáme během semestru. To znamená, tam si můžete kliknout na příslušný odkaz. Kdybyste si potřebovali ten odkaz uložit, tak se tady klikne na to tlačítko Share a tady ten permalink. Takže pravým tlačítkem a Copy Link Location. A to je ten odkaz, který můžete třeba poslat kamarádovi nebo si sami uložit a bude vás potom vždycky posílat na ten výpočet, který tady máte zadaný. Trošku frustrující na té práci s tím programem je to, že když pracujete v tomto prostředí, tak se vám může jednoduše stát, že si omylem celou tu práci smažete, třeba, že ťuknete ctrl a nějaké písmenko, nebo že dáte v prohlížeči omylem zpět a potom už je tady tato práce ztracená, ale i tady je řešení. Když půjdete na webovou stránku programu Sage, je to SageMath, zase odkaz můžu přidat do videa, tak tady kromě toho počítání přímo v tom rozhraní, jak jsem teď ukazoval, tak je taky možnost si otevřít zase ve webovém prohlížeči plnohodnotné prostředí, plnohodnotný zápisník, kde se ty vaše výpočty ukládají. Chviličku to trvá, ale člověk má tu výhodu, že ty jeho výpočty bude mít k dispozici i později. Tak, tady to jde vidět, že už jsem tady něco počítal. Tady je ukázka můj programový kód a výstup. Parametricky vykreslená křivka. Tak a ještě jednou zpátky rychlý odskok do toho prostředí SageMath Cell. Tohle je ten odkaz, který jsem zařadil do povídání o SIR modelu, to byl první týden dálkové výuky v roce 2020. Tak tady vidíte posloupnost nějakých kroků, nastavení parametrů, definice proměnných, cyklus, v kterém počítáme to, čemu se na přednášce u
o diferenciálních rovnicích, ta bude v předmětech matematika i aplikovaná matematika, čemu se bude říkat Eulerova metoda, a je to nějaké přibližné numerické řešení diferenciální rovnice, v tomto případě soustavy diferenciálních rovnic. Tyto křivky už proběhly sdělovacími prostředky hodněkrát, takže bylo vysvětleno, o co se snažíme při tom zavádění různých opatření a jak se o to snažíme a jaký to má vliv na té křivky, že nás hlavně zajímá ta červená křivka, aby nebyla moc vysoko, aby nedošlo k přetížení zdravotnického systému. Tak to nás to všechno je založené na takovýchhle modelech a pochopitelně nikdo takovéhle simulace nedokáže dneska udělat ručně, takže by si sedl s tuškou papírem, ale právě podobné metody, které jsou nafitované na reálná data nebo na co nejpřesnější odhady reálných dat, potom slouží k předpovědím, co a jak dál. Pokud od kolegů z ostatních vysokých škol slyšíte o nějakých komerčních programech, které jsou taky zaměřeny na matematické výpočty, jako je matematika nebo Maple, tak já si myslím, že na té naší úrovni ty open source náhrady jsou více než rovnocenné. Jenom bych tady ještě ukázal, že v tomto prostředí, kromě toho, že máte k dispozici jazyk Sage, tak máte i Maximu, máte i program Octave, což je open source náhrada MATLABu, a máte Erko, což je asi ten úplně nejsofistikovanější nástroj pro statistiku, i když to srovnáváme s těmi komerčními programy. Tak tím bych se rozloučil, děkuji za pozornost, pokud by byly nějaké dotazy, tak v komentářích k videu nebo přes Teams.